Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u 9. dílu mého hraní Lost Vikings. Dneska se doufám dostaneme zase přes další 2 levely, sám nevím. Jestli se mi to podaří, protože teď už chodím docela do neznáma, takže samozřejmě některé věci si pamatuju, takže tam není problém. Třeba si pamatuju, že jsem vůbec nemám zrovna teďka aktuálně chodit, ale budíš. Teďka potřebuju se dostat dolů. Tohle bude vyloženě Eric Job, který musí tady pobrat bombičku. A tu bombičku hodí na hlavičku tady tomu ušákovi, protože on tady totiž skrývá. Hop, já se musím přepnout. On tady totiž schovává další 3 bomby, které já i za cenu jedno čáry života, kterou tady hnedka aplikuju hrajčetem. Tak jo. Zbytečný umrtí, takže teďka dojde na věci, které já zrovna nemám v oblibě, a to je to skákání slavný. Já hnedka ukážu, o co půjde. A to je tady toto klasická věcička, kdy budu odpalovat jednoho vikinga do vzduchu, a to našeho hrdinýho bojovníka. A já potřebuji dostat na tu plošinku. Ale vlastně ne, já se prvně potřebuji dostat nahoru s Erikem, jo, dobře, OK. Takže prvně se musím dostat nahoru s Erikem. Na tuhle plošinku, která tady camrá nahoru a dolů. A budu potřebovat zničit jednu strážní věž. Která by jako... která jakoby z Half-Life utekla, tamhle ta vlevo, jak umřela právě. Druhou věcí je, dělám toto. Tady je to taky docela načasování, když se s tou bombou netrefím a hodím někam jinam, tak se to můžu hodit, protože mám pocit, že těch bomb je tady přesný počet akorát. Takže tak. Teďka se tam musím dostat zase s válečníkem, hop. Teď už je to dobrý, když už mě ostřeluje ta věž, tak je to dobrý. I když ta plošinka běhá strašně rychle, takže ono se trefí. Dobře. Tak. Teď se mě hlavně nezabít. Tak, super. Teďka potřebuju se dostat dopředu. Kupředu levá. Přes toho robota se podle mě nedostanu. Podle mě budu potřebovat bombu. Podle mě tady totiž nikde nebude nic, žádný šíp nebo nic takového. Tohle kolo jsem nehrál nečisto, takže teďka to hraju jako first feeling. Prostě teprve... Nevím, co je nahoře, takže to tak udělám, jak jsem myslel. Tady položíme bombičku. On je sice silný ten robot, ale je tupej, takže on jakmile zmrčí jednu oběť, tak do ní bude prostě pálit. A nevšímá si, co se děje kolem. Či víc štítů, ty vole. Jo, tamhle. Budu potřebovat taky tu bombu. Hop, tak. Jsme tady. Takže položíme tady bombu. Dostaneme se dolů. Si říkám, jak se vyhnu tomu laseru tady, jako. No to bude trolič, jo. Já tam musím nechat. Takhle.
Protože on tam do nich bude šít. Ta věž. OK. Takže pojo. Jo, ještě jsem to neposral třeba nějakým jiným způsobem. Kdybych špatně přepl. Takže jo, takže jsme docela rychle a zdárně u konce. Což jsem ani nepočítal, že to bude tak až tak rychle. Hop. A poslední. Nemůžete jít trochu rychleji? Rád bych tě viděl tahat chvilku ten štít. Jo, anebo meč a celý život zásobu šípů. pane bože, ta hrubice. Uvidíme, jak rychle půjdeš. Myslím, že mě trefí šlak. Vy hoši pouze plýtváte časem. Heslo hop. To je příznačný heslo, já se tady napíšu. Respektive H0OP, že jo. A jak tady vidím tohle, tak... Ne. Já, jo, vlastně logicky, já musím dostat na ty pružiny jenom ty šašky tady dva počmáraný, protože nemůže skákat. Hop. Já mu tady hopsat. Tebe taky. Tady jste v bezpečí, tady se hopsejte. A já se... Dostanu se tam, doufám. Jo, dobrý. Nahoře je ten hajzlík, takže hajzlík od kosti, co má rád sladkosti, hopsa. Možná jsem udělal chybu, že jsem to použil teď, ale ono vlastně prakticky... Tady ještě jeden. Co je nahoře, kurně? Nic, jenom ovoce, to nepotřebujem. Ovoce nepotřebujem. Půjdem to tady prošmedít ještě, co je tady dole. Jo, takže tady, jak tam skáčou, tady tímhle pojede podle mě náš bojovníček, protože tam je prostor pro střílení šípů, tady, zase. A kurňa, já mám takový deja vu, že už jsem to někdy hrál, tyjo. Ani nedu to. Ten hajzl, vole. No jasně. Teď to bude docela veselý teda. Mám jednu čáru života. Dostanu se pro to ovoce? Dostanu. Předáme ho pak našemu hrdému šášovi. Vole, ty prdeli. Jak se tam dostat a nechcípnout? Vypadni odsaď, ty ludro jedna. Hajzo. No nic, budeme ho sejmout, no, nic jiného nám nezbývá. Než mu tady pomoct trošku jinak. Uf. Bylo to oprdelní chlup. Doufám, že teďka jsem neodpálil mikrofon. Tak, je to velice soustředěný skok. Už vím, proč se tohle, ten kód jmenuje hop, teda, ty. No, ne, ne, ne. Některý kola mě fakt vyloženě serou. A některý jsou fakt dobrý, tak. Já vím, že tam dole to budu odpalovat, tu traverzu, ale já si nejsem úplně jistý, jestli se to taky nemá nějak načasovat, takže já teďka půjdu sem. S tebou zůstanu tady. S tebou se půjdu podívat se tady za to propastí. Proč ty písty tady jsou? To tak nemám rád. Že já vím, že tady zdechnu někde, že mi to tady chytne za kaníčku od boty, hele, nebo za ten culík. A táhne mě to do sebe. Teď je otázka. Opravdu jsem, jo, vlastně musím, sem se nikdo jiný nedostane, že jo, jenom Erik. Jo, okej.
Já se s rozběhem, hop. Dobře, tak já počkám tady. Evidentně tam nahoře něco je, takže počkej, teďka půjdeme takhle. Kdo neznámá, přináší štěstí, dobré. Teď jsme inženýři. Tak pojď traverzičko. Hop. Je dole. Já jsem taky dole. No počkej, nesmíš si hodit na hlavu, ale. Takhle. Já mám traverziku. Jednem. Podíváme se, kde stojí. Dobrý. Tak, pustíme. Dobré. No neotáhneš. Chlapče, protože... Neposral jsem něco. Počkej. Teďka musím přemýšlet. Počkej. Vole, přemýšlet u plošinovky, vole, to už něco znamená, ne? Počkej, čím jsem se přepínal? Fkem, Ečkem. Už to nejde vlít znova. Doufám, že jsem něco nepodělal, ale... No tak tady to bude dobré teda. Tady to skáče ze strany na stranu. Občas se stane v téhle hře, že musíte něco opakovat neustále dokola, jenom vlastní hlupostí. Tak doufám, že se mi tady zase někde nerozmáčknu nebo něco, proboha. Pojď. Stoj. No, mohl jsem se povést, tam není nějaká skrytá místnost, no nevedí. Pokud mám zase chcípnout tady, tak to vemu rovnou s Erikem. Hnedka rovnou, jak předtím. Já jsem totiž nemohl zmášnout mezerník dvakrát za sebou, rychle. Tak, jsme na konci. Ale je divný. Jo, je to tak. Já jsem si říkal, že mi to tady nějak nesedělo, protože prakticky... Já se napiju. Tady nesedělo, protože jsem zhodil tu traverzu a nebylo se jakoby jak dostat dál, což bylo docela divný. Takže Erik v tom taky hraje ještě roli, takže tady se zhoupnem dolů. Tady se přepneme hezky taklec. Potom s tímhle půjdeme dolů. A jde o to, že právě Erik, tady bude hrát zásadní roli. Odstřelnou traverzu zvednu, hodím ji dolů jako předtím, jo? A tady se předtím nemohl přes tu traverzu prostě dostat chudáček, bojovníček, mečový. A právě tomu tady slouží pan Erik. Tak, teďka... Jo. Teďka se dostanu s tímhle, hlavně nevidět kravinu, ale jen blbej krok a... Je takhle, já myslím, že vypnu ten laser, ono se tady udělala tajná chodba. Super. Tak až na ten fail jeden, to zase docela odsejpalo tohle kolo. Zahoď čepec. Pojď s námi. Jaké pochyby? Jak tohleto přežijeme? Máme odvahu a kuráž, přece jsme hrdinové. A v tom se vzbudili. Heslo smrt, to si napíšem. Ještě asi v tomhle partíku budeme ještě jeden pokus. Nebo snad dokončíme tuhle úroveň. Já jsem koukal, že to mělo nějak kolem 12 minut nebo kolikati, takže si myslím, že to můžeme klidně natáhnout. Takže tohle je ryze first feeling, protože tady vůbec nevím. Uí. Počítám s tím, že to tady projdu s Erikem, podívám se, kde co vůbec je, kam jde jít, kam jde doskákat. Evidentně tady jde jít pro ovocňáka. Takže tady bude cesta pro našeho
štítového Olafa, nebo kdo, já už ty jména zase nevím. Tady mu úplně uděláme cestu. A on se tam musí nějak dostat, že jo? Takže takhle, počítám s tím teda, že to bude takhle. Aha, je takhle možná. Je takhle, počkej. Takhle, přesun to na kraj. Jde s ním. Vystoupáme do nebe. Skočíme, ten nás sveze. Hlavně se nezabí. Hopla, hejsa, dobrá, dejsa. Hop, hop. Jak se to užívá, jo. Takhle, hop. A rychle, nespal si nohy. Akorát teď důmám, jak dostanu nahoru jeho. Jo, vlastně stejným způsobem. Erik se přece nahoru už dostane. Takže já se potřebuji dostat dolů s Erikem, hlavně se nerozmáznou. Blbý je, že při tom pádu prostě nevím, kde jsou ty pružiny prostě položený, volně ložený. Že prostě nevidím pod sebe. To nejde korigovat ten pád. Takže takhle. Ty běž zase semka. Hops, hejsa. Nach der Brandeis. Šup, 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 šup. Hop. A proč potřebuji jít nahoru, teď já mám přece klíč. Nevadí, zjistíme to. Jo, tady potřebuji oddělat tohle, aha. Tak ještě jednou, pro velký úspěch. Pro velký úspěch dostaneme tam toho druhýho. Já totiž radši všude budu chodit prvně s tím štítníkem naším. S tím vikingem, s tím štítem, protože nevíte, kde na vás narazí. Takže lepší prostě s ním. Hop. Jít jakoby jako první, protože je to přeci jenom jistota. Ale počítám, že semka stejně nedolítnu, takže... Že jo, hop. Jo, takže tam prostě se nedostaneme. Takže já už ho nachystám tady dole. Hezky. A nahoru budu muset jít s Erikem. Hop. To jsou jiný skoky, hele. To už jsou jiný skoky, hop. Akorát teďka nevím. To neskočím, ne? Nebo jo? On si dá, on se mrdne o strop a nedoskočí. Jo, doskočí, dobrá, dobrá. Teď si tak říkám, jako mám tohle zničit? Ten přístroj? Taky si říkám, teď tady dole je to. Aha, dobrý. Takže... Předáme mu rajčátko. Už má jenom jednu čáru života. Evidentně tam prostě asi zřejmě musím položit tu bombu. Počkej, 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 počkej. Evidentně možná taky ne. Tohle jde rozbít bombou nebo ne? Nebo budu potřebovat ty bomby potom v budoucnu? Já mám totiž pocit, že ten stroj nahoře nedělá nic. Já to zkusím, já tu bombu položím tady, co to udělá. Jo, tak tady jsme ho použili adekvátně. To je dobře. Tady je robot. Takže tam už asi můžu rovnou jít. S ním, protože on se nahoru nedostane, takže nahoře potenciální ten výbuch toho stroje můžu províst potom v klidu. Maximálně tu bombu využít na toho robota. Už nevím teda. Podíváme se, co tady dál. Doufám, že tam nebude nějaká věc, co mě zabije. Ale tam létá. Já už mám těch pístů docela relativně dost a plný zuby. Teď je otázka, jestli jsem neudělal kravinu, že jsem šel sem. Jo, udělal, dobrý, právě jsem umřel. Ach jo.
No tak se pokusíme opět díky střihům to udělat trošku atraktivnější. Já si použiju tu bombu na toho robota, nebo... Nevím. Já se tam půjdu pojat s tím Erikem. Já mám pocit, že tady to ještě vyskočím. Tady jsou totiž docela dost dobrý věci. A já se sem dostanu jedině za cenu toho, že půjdu s tím. Že tady stopnu na... Ne, vlastně ne, že přijde, aha, okej. A jsou prdeli. Takže já teďka budu muset aplikovat tu bombu a doufat, že... Jo, to nedoskočím. Tak prdeli. Teď jsem to asi posílal. Což tu udělám takhle. Control. Takhle. Jo. Dobré. Tak. Tady není žádná alternativní cesta, takže semka prostě budu muset jít s tímhle. Pak. A mě se zase tady nerozplácím, prosím. Děkuju. Jediná cesta je tady, tudy. Takže se nenabodím, prosím. Hajzo. Děláš si prdel. Ježišmarja, no tak jo, tak asi použiju tady potom bombu, nebo já nevím, já jsem tam skočil docela v neobvyklý okamžik. Na nic, pokus, mimo záběr. Tak, teď se pokusíme udělat pořádný útěk. Dobrý, robot je blbý, robot se za náma neotáčí. A teďka můžu nastínit nějaký neúspěšný pokusy, který se mi nepovedly. Já jsem si říkal, že jak se tam budu pomaličku snášet, že na toho hajzla dole, co tam jezdí s těma pilama, že na ně hodím tu bombičku, jenomže teď logicky jsem se, než jsem dolítl, tak mě rozsekal, než ta bomba vybouchla. A teď mě docela klidí, že já tady mám toto, tuhle zbraníčku. Tak ho předáme. Respektive tu věc, kde prostě vybouchne všechno na obrazovce, jakmile to aplikujete. Takže to předáme. Semka, tak. Tak. A můžeme teďka zvesela jít dolů, bezpečně, doufám, že se nenabodnu. Tak. To jsem rád, že konečně se mi to povedlo, protože už... Už je to dlouhý na mě, tyjo. Už ta koncentrace... Dobré, super. Tak teď jenom udělat blbost a zbytečně se tady někde nezabít. Tak, půjdeme takhle se štítem dopředu a budeme doufat, že jsme blízko konce. Až si prdel? No tak tohle mě teda fakt tankuje toto. Děláš si prdel. Jeden, spodní, vrchní, ticho. Dva naraz. Jeden, spodní, vrchní, ticho. Dobrý, OK. Ty vole, tak teď mi to střihlo prdel, Vejpůl. To ostřilo pásek, ty vole. Uf, a tohle ještě dvakrát, tohle martyrium. Tenhle první, pohodička. Přejdem. Takže, jak to tady bylo? Vrchní, spodní, ticho. Ne, počkej, vrchní, spodní, ty vole, počkej. Dva naraz. Vrchní, spodní, vrchní, ticho. Dobrý. Taková mnemotechnická pomůcka, ty vole. Jenom moc rychlej, to já tady podkluzuju. Takže spodní, vrchní, dva naraz. Vrchní, spodní, vrchní, ticho. OK, super, ty vole. Já jsem dobrý, já jsem hustě dobrý. Ach jo. Oh no. Doufám, že nahoře je něco škaredýho. Počkej, jasno, mně se stačí dostat takhle asi, že jo? Jej, takže já už jsem na konci. To jsem rád jako teďka, fakt jo, protože mimo kameru, mimo natáčení, mimo záběr, jsem nahrál docela dost těch. Ještě tady trošku, jak si jel na rypák, chudák. Tak. No tak to by bylo pěkně trapný, kdyby se mi tady rozsekal na ty upačce na konci.
Takže jo, já se s vámi budu pomaličko loučit. Příšery pasti, stojí to vše za to. Jestli se vrátíme, třeba budeme v televizi ve středu v ranním vysílání. Wow, jak budu asi vypadat v televizi? V8TR. Já vím, že ty kódy jsou samozřejmě k dohledání na internetu, ale já si to tady napíšu. Takže jo, já se s vámi loučím, mějte se fajn a u dalšího dílu se uvidíme někdy příště, takže ahoj.